Ahoj, zdraví vás Piráti. Nenosíme růžové brýle, neslibujeme modré z nebe, ani neprorokujeme zářivou budoucnost. Nabízíme jasná konkrétní řešení. Puste nás na ně. Odmítáme systém zemědělských dotací, který podporuje gigantické agrární firmy a ničí začínající a drobné zemědělce. Zemědělství má podporovat poctivé producenty, nikoli spekulanty s půdou. Zjednodušíme, zpřehledníme a zastropujeme systém dotací. Snížíme dotace velkým firmám a naopak je zvýšíme drobným domácím farmářům. Chceme přispívat ke zkvalitňování potravin. Informace o živočišné i rostlinné produkci, původu a složení potravin bude možné nalézt na internetu. Nechceme si připlácet za dovážené druhořadé potraviny. Podporujeme ochranu, obnovu a efektivní využití zemědělské půdy, rybníků i lesů našeho nenahraditelného přírodního bohatství. Budeme bojovat proti vysušování krajiny. Vodu nenecháme odtéct jen tak k našim sousedům a do moře. Upřednostňujeme organické hnojení s využitím bioodpadů. Zastavíme velkoplošné betonování a asfaltování půdy a budeme hájit potravinovou soběstačnost země. Chcete se dozvědět víc? Nechte e-mail na www.piráti.cz a pusťte nás na ně.